Čau. Já tě vítám u nového videa, kde si dneska ukážeme pár podniků, kam můžeš zajít v pozdních hodinách, protože samozřejmě, když jdeš někam na drink, tak ti trošku vyhládne. Dáme si pizzu, dáme si burger a zakončíme to českou klasikou. Tak pojďme na to, na zdraví. Mezi tím, co se přesouváme na první lokaci s jídlem, tak by se něco řekl o tom, kde jsme začali, což je Groove Bar, který se nachází na Voršilská 6 a je to jeden z mých nejoblíbenějších barů, kam chodím už fakt dlouhý léta, takže určitě, jestli budete mít čas nebo cestu kolem, tak se tam zastavte. OK, tohle je Fjordy Pizza, mimo to, že si tam můžete dát samozřejmě klasický jako pizzy, já nevím, prostě capricciozu, margaritu a takové věci, salámy, tak to, co je na tom nejlepší, je, že tam máte různý, že pesto, česnek a takový oleje, čili co si na to můžete dávat a tak a vlastně si to můžeš vytunit sám podle sebe. Občas, když si už si trošku opilej, tak to možná není úplně ideální, protože jsem párkrát stal, že jsem si tam toho čili dal fakt hodně a potom jsem jel domů a chrl jsem oheň v tramvaji. OK, jak jsem říkal, tady jsou ty tři omáčky, to je svatá trojica takzvaně, čili, pesto a česnek. Česnek samozřejmě trošku musí být, že jo? To je právě ten pot, po kterém se s tebou nikdo nechce bavit moc. Ale já jsem se vždycky jako mladší rád koukal na Buffy přemožitelku upíru, takže s česnekem nemám absolutně žádný problém. Na salámy dáme trošku chili, já jsem tam možná moc, jsem se bude pálit. Ideálně. No, objednal jsem si quattro formaggi a salámy, kdy vlastně jeden ten klínek, jak se říká, neboli trouhelníček, vyšel na 50 Kč, což je nádherná cena, vzhledem k tomu, že si to můžete takhle samotný ještě potunit a hlavně mají tu fakt dlouho otevřeno. Právě se nacházíme na druhé lokaci, která je na Žižkově, na Praze 3, na Škroupově náměstí 5 a je to pivnice Úsadu. Nechci si se mnou někdo zahrát? Ne. Ne, já to neumím vůbec, já si dělám srandu. Tak jsme tu seděli a najednou začal být vlastně zvon. Je to Happy Bell, takzvaný. A je to, že jsou panáky za akční cenu a máte tam různý rum, tam je tam hruškovice zelená, takže já jsem si dal hruškovici. Zapiju to pivem jako správný Pražák. OK, první, do čeho se vrhneme, je tady z kategorie, co pak máme v bramboráku, a je to kuřecí bramburger. Já jsem si to poprvé špatně přečetl, ale jsem bramburger, logicky bramburger. Logicky znamená to, že místo vlastně klasického housky banu je tam bramborák. A je to s kuřecím masem a je tam houbová omáčka, kterou jsem úplně přehlíd. Ale já mám ráda z houby, takže tady to zhodnotím dost jako... Já jsem na houby pes fakt, jako mám strašně rád. Tyjo, povede se mi to rozkrojit? On to zní hrozně divně, jakoby v kombinaci, ale zároveň pro mě osobně to míká vlastně všechny tři věci, které mám rád. Miluju houby, mám rád bramborák in general, i když jako je to, to jakoby se potom cítím jako ambasador cholesterolu a kuřecí maso mám ze všeho masa nejradši, takže jasně, že to maká. A jak řekl tady Vítek, nahoře je trošku polníčku, aby jste se necítili tak blbě, když to jakoby dojíte. Ale je to dobrý, actually, je to dobrý. Jestli si to chcete dát ve dvě ráno, to je na vás. Čemu se váže vlastně to, že neděli, pondělí tu vaří do dvou a vlastně od úterý do soboty tu vaří do čtyř. Další dáme tady smažák, protože nesmí diskriminovat lidi, kteří nejedí maso a zároveň potřebujeme, aby to furt bylo trošku vláčný. Když jsme k tomu dostali dvě omáčky, jednu je tatarka hadám. Yes. A druhá je taková nějaká pikantnější tatarka, něco takového pikantní majonéza. Dám si to s tou pikantní samozřejmě. Smažený sýr tu stojí 159 Kč. Což je taková normální cena, ale mě asi jasným způsobem. Na smažáku nejde vlastně jakoby hodnotit nic negativně, pokud to někdo úplně jakoby fakt neskazí takým způsobem, že za to nechcete zaplatit. A jdeme na třetí jídlo, což je ten bacon burger, který jsme si objednali, protože myslím si, že je i důležitý zkusit burger ve všech podnikách. Měl bych se říct další fun fact o tomhle podniku, a to je to, že ten podnik funguje od roku 1929, což je fakt hodně dlouho. U toho mě nemůžete absolutně soudit, jak u toho vypadá, protože si myslím, že u burgeru, přesně jak mi tady produkce říká, že jsem o to zaprosen, já si myslím, že u burgeru by měl být každý zaprasený, u správného burgeru. Prostě to tak je, ať už to skončí na vousech, na obličeji nebo na tričku.
Tady ten bacon burger stál 295 Kč, jestli se nepletu, což je správně. Jsou tam vlastně ty hranolky a ještě něco extra si chargeu za ten sos, jestli se nepletu, což je za mě v pohodě cena, obzvlášť v ten moment, kdy si to tady prostě můžete dát v těch dnech, prostě třeba ve 3 ráno. Burger in general je dobrý, není ani nějak, že by úplně byl extra jako promočený, jediný co z toho teče, jak tady můžete vidět, tak je fakt šťáva z toho masa, teď si myslím, že by tak mělo být. Poslední místo, na který jdeme, je tady jídelna, která se jmenuje Na Mariánce. Co je na ní zvláštního je to, že není do 2, není do 4, není do 6 do rána, ale funguje non-stop. Sem můžete jít kdykoliv, rád si jídlo, nabízejí snídaně, obědy, večeře, mají klasický český jídla a já už se nemůžu dočkat, až to ochutnám. Už jsem trošku plný, ale furt se na to těším, což je podstatný. Jo, tady je vchod, pardon. To nebylo plánovaný, to jsem fakt málem narazil do té tabule. OK, gulášek. Na kterém samozřejmě nechybí cibulka, protože to mám rád. Víš, hodně lidí si tam tu cibuli nedává, protože jsou toho názoru, že vlastně ta syrová cibule ti dokáže udělat v žaludku celkem polepšovnu. Ale já si myslím, že prostě jakoby bez té cibule si dát guláše, jak poslouchat porno v rádiu. Takže to prostě tam musí být. To má zase úplně rozpadá. Fakt bomba. Tohle stálo 144 Kč. Nevím, jestli v jednu ráno si dávat guláš je úplně ideální. Pokud máte přítelkyně, tak rozhodně ne. Stejně tak si nedávejte pizzu s tím česnekem. Ale je to fakt výborný. Samozřejmě brusinky, ty strašně miluju brusinky. Vlastně nejvíc mě naštve, když mi někde dají svíčku a nejde mi k tomu brusinky. Nevím, jestli je to tím, že to trochu stálo, ale to maso je trošku, možná by se mu zvládlo měkčí, ale možná je to i tím, jak už to trošku vychladlo. Pojďme na poslední, což jak už jsem říkal, musí být sladká tečka a to jsme zvolili. Palačinky se šláčkou a s čokoládou. Kolik jde za? Myslím, že 99 Kč to stalo. Všechny podniky, v kterých jsme dneska byli, byly určitě výborní, ale to, za co si zaslouží velký respekt, je to, že vařejí do takhle pozdních hodin, protože myslej i na nás, na lidi, kteří rádi si dají i ve 12 večer něco, když jdou z drinku, protože já nevypadám jako člověk, co si dá dát něco ve 12 a dávej odběr na náš kanál, napiš mi nějaký hezký komentář a určitě like na video pro mě, protože to, co jsem dneska zvládl, je docela nadlidský výkon. Já jsem do sebe narval tolik jídla, že vás prosím o ten like na tohle video. Děkuju. A já už si jdu lehnout, protože jsem úplně hotový. Možná se spíš odkutálím. Čus. No.